Čau párci, já vás vítám opět u nového videa a dneska to nebude nic o práci, nebo nebudeme dělat nic na autech, ale v tuhle chvíli se nacházíme ve Wolfsburgu a jsme tu na akci, na kterou mě pozval Volkswagen, Česká republika, což moc krát děkuji. A momentálně jsme teda na hotelu, ještě nemám svůj pokoj. Tady se Zdenkem, kterýho můžete znát vlastně z VW klubu, že jo? Ten má na starosti jako srazy a takovýhle věci. Vypadá to zatím velice dobře. Jsou tady vánoční trhy. Potom máme prej teda prohlídku muzea. Máme tam zítra nějaký testování aut na polygonu, který je nějakých 15 kiláků za Wolfsburgem tady. Tak na to se těším a uvidíme teda, jaký to bude. And communication with other cars, pedestrians, even little animals that they might be crossing the street. So, I mean, this is real nice and clever. And it is very well understood here with this display. So you're seeing that all the communication, it is actually done through these eyes that the car has got right on the roof. These are the cameras, the very special sonority system that I was telling you, and this LiDAR system that it has got. Máme tu další den a s tím i testování vlastně nového Tuaregu, Piroka a Tiguana. Jsme tady za Wolfsburgem zhruba, já nevím, nějakých, jestli to je 15 kilometrů, zhruba jsme se měli. Tak je tady takovýhle jako polygon testovací tady pro ty auta. Je hrozná zima ještě k tomu navíc, ale ta zábava za to stojí.